začátku bylo, že teda Vlastík a Kristý jsou úplně odlišní. Jeden je inženýr pracující s přístroji, druhá je psycholožka, která pracuje s lidmi. Jeden je rychlý až roztržitý, druhý je rozvážný až možná trochu pomalý. Jeden si potrpí na kvalitní a upravené oblečení, druhý je ten, který si okamžitě je to svoje nepřísný. No. A je známo, že protiklady se přitahují, ale už málo kdo ví, kolik to dá práce, já o tom tady své. A v čem je teda to kouzlo, které dovedlo Vlastíka a Kristý až sem? Já myslím, že co jim je společné, tak je to jejich výdrž. Protože když teda v něčem zahlídnou smysl, tak si dost neohrožně jdou za tím. Vám tímto přeji, aby vaše láska nadále byla hojná, přítomná, obavená, jiný rodá. A aby měla horní limit jako toto místo, když obrátíme oči na to. A děkuju Kristýky rodičům, že vychovali takovou chytrou, krásnou, pracovitou dceru, kterou jsem si mohl vzít. A ještě bych chtěl poděkovat i svým rodičům, že vychovali takového krásného. A rhythm and rush these days, where the lights don't move and the colors don't fade. Leaves you empty with nothing but dreams, in a world gone shallow, in a world gone mean. Sometimes there's things a man cannot know. Gears won't turn and the leaves won't grow. There's no place to run and no gasoline. Engine won't turn and the train won't leave. Engines won't turn and the train won't leave. I will stay with you. Stay alive. The way I feel is
the thoughts of a man who lies. There is a truth that it's on our side. Dawn is coming, open your eyes. Look into the sun as it